Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u téhle pozvánky na livestream, který se bude konat konkrétně v sobotu 17.00. A sobota tu bude konkrétně, hned vám řeknu přesně den, bude to 20. sobota a bude to livestream, jak Hunterovič bude zakládat guildu na Artemisu nebo Twin Staru ve 4.3.4, jestli nevíte, ale to není důležitý, důležitý je, že bude zakládat tu guildu, takže tam rozhodně přijďte, já tam možná, pokud se zadaří, budu taky, ale hlavně, když jste chtěli se přidat do mý guildy, tak se vlastně můžete přidat do jeho, bude to zakládat na livestreamu a je to doufám teda už oficiálně, že to skutečně bude, tak doufám, že se na to uděláte čas a vlastně já ty guildy samozřejmě budu také, ale hlavně, že ji založí prostě on na Twinu, na Alianci a já ji pak založím později na nějakým jiném livestreamu, pokud to vůbec rozjedu, tak to založím zase na Hordě, na ISU, ale rozhodně přijďte, sobota 20. září 17.00, kanál Hunterovič bude v popisku videa, rozhodně tam přijďte, budeme zakládat guildu, říkám to ještě jednou, takže doufám, že se na to vzpomenete a uvidíme se tam, čau čau.